Nazdar bando, já jsem Steak a možná se ptáte, proč jsem až takhle oddálený. No, uvidíte za chviličku. Já vás každopádně vítám u novýho videjka. Liboris, hodně první balíkoris, prosím. Posral, ne? Tak Liboris, pojďte sem hodit balíkoris. Borci, tohleto je 30-kilovej mystery box z paletovýho zboží. Já tady mám dva, tohleto není jediný. Ještě tady mám jeden, tak jsem na to hrozně zvědavý, co tam bude, protože takhle obrovský a takhle těžký mystery box jsem v životě neotvíral. Kámo, já jsem na to strašně zvědavý, co tam bude, ale úplně mega, mělo by tam být přibližně do 100 věcí. Takže, já myslím, že tady budeme asi tak 2 hodiny, protože tady máme 100 věcí, nebo přibližně, a v tom druhém taky. Ty vole, kámo, jdeme to rozdělat. Já jsem byl připravený, protože většinou, když spolu natáčíme, tak mám jenom nůžky nebo něco. Wow, kámo, to bude masakrální, já musím vymyslet, jak to natočím, aby to tam bylo vidět. Kámo, já už se mega těším, až to rozdělám. Každopádně, co bych chtěl říct, tak jak už jsem říkal, tenhle ten mystery box plus ještě ten další mi poslalo paletový zboží s tím, že jsme se domluvili, že pro vás budu mít slevový kód STEAK, což je sleva 5%. Kdybyste se na ty mystery boxy taky chtěli podívat, tak máte odkaz v popisku videa. Co mě bylo řečený a co jsem se koukal na stránky, tak ty věci v tomhle tom jsou dost často z různých nepřevzatých zásilek z Wishes, z AliExpressu, z Amazonu a tak dále. Jinak jsem koukal, oni tam mají akci, myslím, že 4 plus 1 mystery box zdarma, což je hodnota zboží asi 75 tisíc. Budeme to dělat jako ty americký youtuberi, jestli tady bude profit. Co na to koukám? Myslím si, že jo. Co mi bylo ještě řečený, tak ne všechny ty věci tady můžou být funkční. Já chci začít tímhle, protože já už nad tím asi měsíc přemýšlím. Tohle to je ta elektrická nahmyz, jak máš na mouchy. To by se mi hodilo domů. Kámo, já to právě scháněl, že já jsem to nemohl sehnat. No dobře, tolik jsem to nescháněl, ale nemohl jsem to sehnat. Teď jsem proč? Ne. To neucítíš, vole. Jasný, dej se to. To neucítíš. To neucítíš. Ohohohoho. Jo, tohle je světlo, aby si osvítil, kam chceš mířit. No hele, máme tady 200 věcí a zase seku ty první. Já myslím, že bychom to trošku měli zrychlit, ty vole. Hele, já tady vidím váhu. Kámo, to je osobní váha. Já jsem si váhu koupil tebe před 14 dněma. Takže osobní váha. Otevřeme si něco, co se v těch krabičkách, ne? To je na mobil, ty vole. Kámo, stativ na telefon. A kámo, tohle si propojíš s telefonem a pak to fotíš a jenom to mačkáš. Tohle jsou objektivy na telefon. To bude asi nějaký ultra objektiv na telefon. No dobrý, takže tohle, co se mi hodně líbí. Počkej. Jo, to je klávesnice, já už myslel, že v tom je. Já už myslel, že v tom bude tablet, ty vole. No ale i tak víš co, to je klávesnice prostě. Bezdrátová klávesnice s touchpadem. Moje mamka má právě tablet a nemá k tomu klávesnici. A rozdíl mezi mladším člověkem a zkušenějším člověkem je ten, že mladý člověk píše palcema a zkušenější píše ukazováčkama. Takže já myslím, že mám první dárek pro mamku. Mami, nekoukej se na tohle video. No tak, hoši, nemohli mi to poslat, když bylo léto. Já nemám nikde klimatizaci, nemám nikde větrák. To je můj první větrák. Do kanclu. No jasně, že do kanclu. A takhle se můžeš dělat. Jo? Ty vole, to je top. Kámo, to je top. Je zatím samý super věci. Hele, já vidím žehličku, kámo, je tady žehlička. Já myslím, že už v tuhle chvíli možná jsme jako na hraně profitu, ne? A to jsme ještě nic nevyndali. Žehlička s párou. Ovšem, to je žehlička 3000letí, ty vete, žehlička s displejem. Vem si, jaký je pokrok v žehličkách. Že před 20-30 lety byly takové obyčejné žehličky. No a před 50 lety byly žehličky fungovaly, takže jste si je museli dát na kamna, abyste si je ohřáli. A teď, kámo, display. Za 2 roky věřím, že budou žehličky, když se ani budeš půjčit film. Takže žehlička. Tower cooling fan. To je klimatizace. To je klimatizace na USBčko. Hoši vole, příští léto já umrznu v tom studiu. Já tam umrznu. Konečně budu moct natáčet v létě ve studiu. Jo no, protože v létě to, já tam můžu natáčet fakt jenom dopoledne, protože to je na západní stranu. Takže třeba ve 2 odpoledne už se tam nedá ani dejchat, ani bejt. To je normálně klimatizace takhle. Zatím se mi tady mrtě ty věci líbí. What the fuck? Sluchátka. Ale ty jsou jako hodně zvláštní. Co to je za sluchátka? Koukej na to. Co si myslíš, že tam bude? Co si myslíš, že tam reálně bude tady? Něco podobného, jako jsme měli ten teleskop, má na mobil. Je to to, co si myslíš? Je to? Je to gyroskop na kameru? Kamo, tady se to ovládá, víš co? To je právě, abyste měli takový ty úplně krásný hladký záběry. Jo, sem se dává velká baterka, tak ty já nemám. Tady máš joystick, jak to můžeš ovládat právě. Já mám druhý Vánoce, ale reálně jako to jsou Vánoce prostě. Tady je nějaký podsedák asi nebo něco. To je polštář, když ti je zima, tak si na to sedneš a můžeš si jako ohřát zadek. Jo, tady si ovládáš, jak moc chceš mít tu svoji sedinku zahřátou. Jestli hodně nebo málo. A kámo, to je taky na připnutí. A to je taky na USBčko. Dobře mi, že jsme to otevřeli. Jo, ty až budeš točit, tak to vezmeš takhle do ruky a budeš je takhle točit. Takže tady máme světlo, tak to je hodně dobré. Pak si vezmu takhle na čelo GoPro a budu rovnou komplet manažer. To je další. To je druhý. Ten je na mobil. A tady si ho můžeš taky dát na stativ, koukej. Wow. Kámo. Skynet. Skynet.
Hoši, vidíš? Z tohle z toho mám hrozně velkou radost. Už se mega těším, co je v té druhé krabici. O, kámo, tak tyhle ty, ty konečně pořádný sluchadla. Konečně sluchadla, co ty vypadají dobře. Bezdrátový sluchátka, pohodlný jak svině. A když jsem dal pryč ty sluchátka, tak jsem tam objevil něco úplně neuvěřitelného, co, na co se musím podívat. Kámo, my tady máme robota! My tady máme robota s kamerou, to není možný. To je normální webkamera, si myslím akorát. Že? Jo, security, jo, kámo, jo, security, jo, prostě jo, jo. Stylu robota jako. Přesně, webkamera jako robot. Jo, jo, protože takhle tu webkameru jako by zavřeš. Tak to je webkamera, co vypadá jako robot. Tak to už jsem viděl všechno. To bude nějaká helma, ne? To je helma, kde je bezpečnostní světlo. Kámo, prostě jedeš a vzadu svítíš. Ale ty v tom vypadáš fakt úplně jako nějaký tyho Usain Bolt. Protože Usain Bolt tady na kole nejezdí, vole, běhá, vole. Viděl jsi, když Usain Bolta běhat s helmou, vole. Kámo, jaký Sagan jsem, že? Kámo, tahle helma je mega dobrá. Ještě tady furt jsou krabice, tady je strašných krabic. My tady máme drona. To je nejepičnější mystery box jako ever v historii YouTube na svém světě, vole. Jako what the fuck prostě, co se to děje? A vezmi si, že tady mám ještě jednu krabici. A to jsem nerozdělal ani půlku ještě. Jdem se podívat tady na tu největší krabici, co tady je. Co tady máme? Masáž gun. Masáž čeho? No svalu, čehokoliv. A, v životě jsem neviděl masážní zbraň. Mám svoji zbraň, kterou tě můžu namasírovat, je velká černá. A? Co to je? Nevím, ale je to malinkatý. Je to malinkatý. Malý dron. To je mini foťáček. On je... Je nabitej, Philcom, no card. Ani nevím, jestli tuto kameru vůbec použiju. Hele, tady to vypadá, že bude nějaký hard disk. Nebo powerbanka, jedno z toho. To je hard disk? To je hard disk, ten... že? Až teď jsem si všiml tohohle. Až teď jsem si všiml toho. Já jsem celou dobu čekal, jestli si toho všimneš. Až teď jsem si všiml toho, že tady je autíčko na dálkový ovládání. Kam to je svítící zrcátko? Jo. To je zrcátko s diodama. O, ale to je hodně kámo, hodně. To mega jako svítí. Mám dárek pro Marťu. Kámo, to je normálně pro děti, že jo? Brácho, mám pro tebe dárek! Dobrý! Hej kámo, to je mega, tohle je mega. A jaký je pak tohle zvířátko? To je kočička! To je nejlepší věc celého mystery boxu. Nějaký dávkovač, další webkamera, full HDčková, další sluchadla, i s mikrofonem, takže herní. To je dobrý, takže ti to vlastně rozšíří porty. Jej, to je dobrý, a jsou tady dva. Tak to je nice. Bilutural. Tam asi bude zase něco jako na parádu. Jo. To bude takovej ten brousič na nechty. Pilník na nechty, elektrický pilník na nechty. Takže Martě má další dárek. Hoši, já mám vybavené Vánoce dneska. Já chci vidět tohle, protože já si myslím, že to je ten. Kámo, to je gramofon. To je gramofon, ty vole. Počkej, to můžu mixovat. Vinylový desky. A já si potřebuji sehnat desky. A je tady i na karty, takže si to můžeš prostě jaký reprák i zároveň. A máš to jako rádio. Máš prostě gramofon s rádiem a se vším. Kámo, vladeš na PlayStation 4. PlayStation 5 tady není. To už bych chtěla si moc, ty vole. Rozštiřovačka. Takže tady to je reprák do sprchy. No jasně, to nebudu těsnej. Laminovačka. O hovno. Fakt, že jo, ty vole. Kámo, tady je věcí. Bluetooth reprák. Pěknej a pěknej. Kámo, nice. Tohle, co se mi taky hodně líbí. Tohle je úplně super. To je adaptér na iPhone. To je Lightning a tady máš USBčko a C-čkový USBčko. Takže adaptér na iPhone nebo na MacBook nebo na něco. Já doufám, že to je lednička. Ať je to lednička. Je to lednička! Kámo, my tady máme ledničku! My tady máme lednici! To je přesně na pár těch plechovek, ty no, vole. Jasně! A to můžeš jít do auta? Kámo, lednička do auta? No tak ty vole, kámo, kde to žijem, vole? Ve 34. století? Okej. Okay. Hele, vypadá to jako pokrová sada. Vypadá, co že? A o co to nebude? Tak co tady je? Kámo, je to what the fuck? What the fuck? Kompletní pokrová sada. Kámo, what the fuck? Ještě na klíček. Hej, ale to jsou pěkný žetony. Ty vole, to je dobrý, ty vole, jak svině. To jsou moc pěkný what the žetony. Fuck prostě. Takováhle pokrová sada. Hej, kámo, tohle, ne, tohle mi fakt udělalo radost. Já jsem chtěl pokrovou sadu a dostal jsem jich na desetinám. Takže mám teďka dvě pokrový sady. Je těžší, viď? Liboris, pojď mi sem dát další balík Liboris, ty vole, na nejlepší unboxing mystery boxu na světě. Ne, dobrý, je to pohoda. Ty vole. Vánoční dárky tady, úplně vybavení. To je zase moje věcí. Tak bando, máme tady teda druhej mystery box a je tady znova tohle. My jsme si říkali, že to jsou sluchátka, to nejsou sluchátka, ono by se to stačilo přečíst. Soft neck fan, to je větrák na krk, vole. A my tady, to jsou ale divný sluchátka a ono to je na hlavě, vole. A ono to je na krk. Takže chladič na krk, dámy a páni. Hey. Pachle do krku pro paní doktorku. Tohle z toho patří k tomuhle. To jsem poznal, protože žijí se ženou. Jsou nějaký depilovací kuličky, které se dávají do tohohle a to se tam nějak nahřeje, ženský se tím nějak potřebuje, pak to strhávají, něco takového. Vím, že tohle má
Marta doma, tak už má dva. Pokračujeme dál, hele, vidím další repráko. Ale tady je ty vole. Takže už máme dva repráky. Tady je reprák do studia. No tady je reprák. Kámo, jdeme na to, tady jsou nějaký ubrousky, to možná patří k tomu. A ta svítí, že? Ta svítí, kámo, úplně vozářím to. Teď ti to svítí červeně, teď ti taky takhle svítí. To je mega dobrý, takže to je nějaká ledková. Tak, co tady máme dál? To je asi Wi-Fi na nějaká nebo router, že? Jo. Diktafon, jo. Diktafon. To jsem vždycky chtěl, tyhle, takovou tu kostku, jak je taky jako rozstrojka a na USBčka, takže další jako do zásuvky. Je to dobrý, myš, klasika. Jo, to bude nějaká ledková, no, to bude svítit. RGB. Tak co tady je, schválně. Další masážní gun. Je tam další masážní gun. Takže další masážní gun, tu jsme tady jednu měli. Hele, víš, co je funny? Já věřím tomu, že táta, až se na tohle video bude dívat, tak už bude jenom jako přemýšlet, co mě všechno přiveze, co mě všechno přiveze. Na Vánoce to dostanete, vole. Powerbanka s bezdrátovým nabíjením, ty jsou ale pořádný. To jsou masakrální sluchadla. Topka, že? A můžu gamblit a můžu streamovat takhle úplně na poničku. Taky svítící helma. Ještě si koupit kola, můžeme jezdit, ale už máme helmy svítící. Co, v další balíku. Jo, no, ty vole. V další. Mně se to pustilo. Kámo, to je na krk? To je masážní polštář asi na krk, že? Dobrý, nice. To bude zvlhčovač vzduchu, kámo. Tady sem se dává voda. Kámo, my tady furt máme tyhle super věci na ochlazování. Tady je mini klimatizace. Jo, ty tam na kostky ledu. Ty to necháš na mrazi. Že jo. To je dobrý. Kámo, disco gula. To natoč ten strop, kámo, vidíš to? To je masakr. Kámo, a zároveň to i reprák. Jo, je to i reprák a je to na flešku, tak to je mega. Co tady máme dál, dámy a páni? Dál tady máme tuhle tu obrovskou věc. To je pekárna chleba? Asi jo, ty vole. What the fuck, tam je pekárna. Hej, takže fakt žádná varná konvice, ale pekárna chleba. Oh, yes, prosím, prosím. Okamžitě to jdu zapnout a vyzkoušet. Tady je Remix. Dámy a pánové, vítám vás u nového Oktagonu MMA. V levém rohu pijec v modrých trenkách, 115 kg, 194 cm, neporažený čampion. Tohle je nejlepší věc ever, kterou jsem tady mohl mít. 1AMG. Jo, to je kompresor do auta. What the fuck? What the fuck? A jo, ty vole. Nebo na kolo, že jo, prostě jo. Kompresor. Co tady máme dál? Hele, tady malá krabička. To je zase ten fuťák. Máme dva. Braille na virtuální realitu na mobil. Na mobil. A ještě se sluchátkama zabudovanýma. Dobrý, ne? Braille na VR-ko. Tady je zase dávkovač. To není pro zvířata, vole, to je na mejdlo, že jo. Že si tam takhle dáš ruku, protože tady je senzor. To se mi strašně líbí. Já jsem totiž, když si vybírám kameru, tak vždycky přemýšlím, aby měl výklopný displej. Teď už nemusím, že? To jsem dal táto i před dvouma rokama k Vánocům, tenhle ten reprák. Takže další Bluetooth reprák. Ten je dobrý, vi? Ale ten je mega dobrý. Třetí už čtvrtý Bluetooth reprák, co tady máme dneska. Už třetí osvěžovač na krk, že? Film scanner. A naskenuje ti to ten Polaroid asi do počítače, že? To je mega, tohle je dobrý. Tohle to je na počasí, že si dáš senzor ven a tady ti to ukazuje teplotu, vlhkost. A to jsem měl ve starém bytě, no. Dalekohled. Nekecej, vole. Kámo. To je kabrňák, co? Hej, to je přenosný dalekohled. To je takový ten vojenský, že jo? Vidím mega blízký žaluzie a stavbu za nám. Kámo, hej, to je dobrý. Hej, tady jsou úplně peckovní věci a jsem si úplně mega nadšený. Klávesnice, to je pořádná bezdrátová klávesnice. Já jsem si úplně nadšený. To je venkovní kamera, ne? Jo, to je venkovní kamera, kámo. To je venkovní kamera. Normálně zvonek, že jo? To je LED pásek, no. A hodně dlouhej. To si můžeš dát jako vánočního zubu na balkon. Kam si můžeš dát, kam chceš. Kámo, mixer. Ruční. Na USBčko ruční mixer. Další váha osobní. Takováhle váha by ti měla totiž ukazovat i tulk, vodu a všechno. Další polštářek, který je vlastně masážní. Dobrý. Další dalekohled. Ale tenhle by ti mohl ukázat i vzdálenost. Hele, bezdrátový nabíjení. Rádio se světlem, který se nabíjí takhle. To je dobrý, ne? Že na to nepotřebuješ baterku a tady je to, že jo, jak se solar. Tady je solar a jinak se to nabíjí takhle. Jo, to je další reprák, no. Hele, další sluchátka s mikrofonem, další repráček do toho. Jo, kolik tady máme těch repráků, už tak pět, ne? Jsou sluchátka. Kámo, a jaký? Hej, ty jsou mega. Kámo, takový dárku, že? Tohle to je měřič vlhkosti vzduchu. Kámo, další powerbanka. Ne, portable small kamera. To je asi ta špionážní. Jo, to je špionážní kamera. Tady je kamera. A vypadá to jak powerbanka a ty si to někam položíš a natáčíš. Hele, tohle to už tady. Malej na mobil. Jo. Nice, tohle je mega dobrý. Co je tady? Tohle je docela lehký. Co máš furt s těma dronama? Je tam dron. What the fuck? Stejná krabička. Kamo, je tam dron, takže máme dva drony. Yes, někdy dáme dronní battle. Jo, tak tady je router. Hele, kryt na iPhone. To je nabíječka na GoPro. Baterky na GoPro. A tady to je nabíjecí, že jo? To je nabíjecí stanice. Kamo, na tři baterky na GoPro. No tak to je mega. To je na kudrliny asi fakt, jo. Že jo? Jo, kámo, to je na kudrliny. Na vousy. Na vousy si nechá.
necháme narůst. Necháme si jako drliny na vousy. Kámo, to je čelenka, co svítí podle mě. To je čelenka patka se sluchátkama. Tady jsou sluchátka, to úplně cítím, ono to tady je vidět. Takže ty si to dáš na hlavu a tady si ovládáš muziku a máš to čelenku se sluchátkama. Tak co to je za vynález? V jakým žijeme roce? Dva lightningy, dobře. Dámy a pánové, tak to je bylo z tohoto videa všechno. Určitě se podívejte do popisku na to paletový zboží, na tyhle ty mystery boxy. My to teďka s Liborem budeme asi hodinu nebo dvě hodiny ještě přebírat a pořádně se na to ještě podíváme mimo kameru, ale jsem to úplně vyřízený. Doufám, že se vám tohleto videjko líbilo, tenhle ten content. Pokud jo, budu moc rád, když se vhodíte lajčisko. Nezapomeňte na můj slevový kód STEAK, pokud byste si třeba nějaký z těch mystery boxů chtěli pořídit. My jdem na to, ty vole, takže já už se mega těším, až se tady s tím začneme pořádně hrát. Mějte se krásně, uvidíme se u dalšího videa a ahoj. Tak jo. Co je za tebe ta nejvíc top věc? Kámo, za mě ty nejlepší věci. Věc, co reálně budu asi nejvíc používat, tak je tenhle mikrát. Za druhý ty repráčky bluetoothový a ta lednice. To jsou za mě ty nejlepší věci, tak co tady byly. Tak jsem vybral tu nejlepší věc. Že jo? A co ty? Co máš ty jako nejlepší? Ale jako tady nejde prostě. Je to tady hodně, viď? Hodně toho tady je. Mně se nejvíc líbí ten gramec. Ten asi prostě, to je old schoolovka, a víš, jak já mám rád reprák, ten dřevěnej. Ten je hodně dobrý. A ten mikrák, pač vím, že s tím si ještě hodně užijem. Kámo, s tím mikrákem, to bude sranda. Co za vás je ta nejlepší věc, kterou jsme tady otevřeli? Napište nám to do komentářů.